Ahoj, já vás vítám v Počteníčko představuje a dneska bych vám chtěla ukázat knihu, která se jmenuje Érie. Napsala ji spisovatelka Maria Davana Hedley, vydlo ji nakladatelství Kubu. A já bych chtěla předeslat, že pokud někdo nečetl první díl této série, který se jmenuje Magonie, tak nedoporučuji asi na tohle video úplně koukat, protože bych vám mohla nechtěně něco prozradit. Jak už jsem se zmínila, tohle je druhý díl a prvním dílem byla Magonie, která vypráví o dívce Aze, která se odmala dusí, má problémy s dechem a ve svých 16 letech shodou okolností zjišťuje, že nepatří do světa, ve kterém vyrůstala, ale do úplně jiného, a sice do světa, který je skrytý v oblacích vysoko na nebi. Azela musí překonat několik překážek, zažije dobrodružství, ale především taky musí poznat sama sebe. No a první díl končí tím, že Aza se vrací domů. Tento druhý díl potom začíná ve chvíli, kdy Aza už je vlastně skoro rok doma, je šťastná, je spokojená se svojí rodinou, rozvíjí se jí vztah s Jasonem, ale pořád tak jako myšlenkami létá v oblacích, protože tam žije jí tak srdce Karu a ona ví, že pokud to bude potřeba, bude se muset do Magonie vrátit a vrátí se tam. Jenomže právě Jason, který má o ní neustále obavy, protože se blíží 17. narozeniny a ty jsou téměř přesně rok od toho, co Aza poprvé zmizela, tak právě Jason, který neustále vymýšlí, jak ji ochránit, co udělat pro to, aby vlastně Aza znova nezmizela, udělá velikou osudovou chybu a Aza se na to konco skutečně do Magonie vrací, ale tentokrát ne jako vážená dcera kapitánky Zal Kvelové, ale jako zběh a jako člověk, který je hledaný a kterému chtějí druzí ublížit. Posláním samozřejmě Azy je utkat se se svojí matkou Zal, které se mezi tím podařilo utéct z vězení, ve kterém byla do té doby vězněna. Co musím říct, tak jako do kladného hodnocení, tak tyhle dvě knížky, jak Érie, tak Magonie, mají překrásné obálky a já si troufám říct, že jsou to jedny z nejkrásnějších knížek, který mám doma v knihovně. Druhý plusový bod je za autorčinu myšlenku, a sice vystavět svět fantastický v oblacích, na nebi. Mně to přišlo jako úžasná myšlenka toho, že jakoby nad náma něco ještě je. Já sama si občas něco takového představuju, takže to se mi moc líbilo. A třetí plusový bodík je za to, že Jason nežil v podstatě v klasické rodině, kde je matka a otec, ale žil se dvěma maminkama. Tím ale moje chvály bohužel končí, protože tahle knížka jako celek byla velkým zklamáním. Já když jsem dočetla Magonii, tak jsem byla taková jako rozpolcená, byla to pro mě hodně jako zmatená knížka, zmatený příběh a já jsem doufala, že tímhle dílem to celé jako dostane smysl, nehledě na to, že mě hrozně zajímalo, co bude Érie, a očekávala se něco nového, nějaký nový svět nebo něco, co překoná všechno zlý a v dobrý to obrátí, ale nebylo tomu tak. I tenhle příběh je neskutečně zmatený, možná ještě zmatenější než ten první. Spousta věcí se tam navzájem tluče, máte tam postavu, která je svázaná, nemůže použít magii, je nešťastná, zlomená a já nevím co všechno. A v další větě se najednou převlíká, odemyká si a utíká, to jsem nepochopila, a bylo tam jako spoustu takových věcí, které si navzájem jako odporovaly. Aza, která mi přišla v prvním díle docela fajn a fandila jsem jí, tak teď jsem měla pocit, že občas v některých chvílích se snaží vyvolat jako spor, že se z ní stává taková jako trošku pepina a že toho Jason jako od sebe chce hrozně jako odstrkat. A to se mi nelíbilo. A z Jasona, který byl hrozně jako sympoťák, mi přišlo, že se stal kluk, který se neustále vrtá sám v sobě, dává si všechno za vinu, furt vymýšlí, co by, kdyby, jak by, a vůbec se to jako neposunulo někam dál. Mě hrozně mrzí, že autorka nerozvinula ten fantastický svět, že mu nedala nějaký konkrétnější jako tvar, a že se s tím ještě trošku nepohrála, a mám takový pocit, že se prostě primárně soustředila na vztah Azy a Jasona, na to, jak se rozvíjí, na to, jak oni ho prožívají, jak ho vnímají jednotlivě a co všechno se děje uvnitř těch postav samotných.
Takže tolik asi z mých dojmů k této knize. Hrozně mě to fakt mrzí, protože ačkoliv ta knížka má nějakých 325 stran, tak jsem se s ní prala asi 4 dny. A to jenom proto, že jsem hrozně chtěla vědět, co to je Érie, nebo co vznikne pod názvem Érie, a toho jsem se nedočkala. Já budu samozřejmě ráda, když mi dáte vaše názory ohledně této série nebo jednotlivých dílů vědět dolů do komentáře. No a pro dnešek je to všechno. Já vám děkuji za pozornost, že jste si udělali čas a podívali jste se na tohle video. Mějte se moc hezky a někdy u nějakého dalšího zase ahoj.